Ahoj všichni, já jsem Sára a vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, proč jsem se rozhodla studovat zrovna v Německu a jaké možnosti studium v zahraničí mladým studentům přináší. Minulé letní prázdniny jsem strávila týden s německou kamarádkou a ta mi nadhodila, že není vůbec špatný nápad se ve škole zeptat na studium v zahraničí. Již v té době jsem věděla, že ve škole jsou nabízeny pobyty v Anglii, v Americe i v Německu. Pár studentů již z mé školy do zahraničí vycestovalo. Většinou jsou ovšem nabízeny pobyty, kde musí člověk absolvovat těžké jazykové zkoušky, anebo jsou roční pobyty v zahraničí až moc drahé. Nabízí si sice stipendium, ale na to dosáhne opravdu malé množství studentů. Záleží také na tom, přes jaké programy člověk studium v zahraničí vyhledává, protože většina propagovaných programů na sociálních sítích nejsou dotované a vyžadují hodně peněz. V dnešní době je nejdůležitější nebát se otevřít pusu a zeptat se a využívat možnosti, které máme. Já jsem program, se kterým jsem chtěla jít do Německa, sehnala ve škole. Přišla jsem za mojí němčinářku a zeptala se, zda by takováhle možnost náhodou nebyla. A opravdu byla, přes organizaci dotovanou Evropskou unii Euregio, která spojuje oblast Bavorska a jihozápadních Čech. Hned v zápětí jsem začala chodit na kurzy němčiny a němčině se věnovat ještě více než kdy dřív. Měla jsem motivaci a před sebou velký cíl. Cíl prostě zkusit to. Věděla jsem, že je opravdu dobrý nápad se do toho dát, protože je to možnost, kterou ne každý v životě má a prostě proč to neskusit? Tak jsem do toho šla. Nejenže všichni studenti, kteří se vrátili ze zahraničních pobytů, uměli jazyk, poznali nové lidi a nová místa, ale také se osamostatnili. Naučili se, jak svět funguje někde jinde, naučili se lépe komunikovat s lidmi, otevřeli se a byli prostě sami sebou. Naučili se, jaký to je vlastně, když jsou sami, když jim nikdo nepomáhá. Osamostatnili se a to jim do života prostě přinese ovoce. To je právě to, co každý mladý člověk by měl v dnešním světě využít, pokud teda může, prostě vyrazit do zahraničí a jet pryč. Proč? Protože život je o změnách, ne? Život není jenom o tom sedět tady na zadku a prostě... Ne, život je právě o tom měnit ty místa. Život je o tom někam vyrážet, něco se naučit a nebát se. A to je právě to, proč jsem se rozhodla já, že pojedu. I když mi většina lidí říkala, že to nemá cenu, že mi to k životu k ničemu nebude, tak mi to nedalo. Od září do prosince jsem to většině lidem tajila. Jedinou věc, kterou jsem věděla, byla ta, že se prostě němčině budu víc věnovat, tak a jsem jim to řekla prostě. Můj nový koníček je teď němčina a to byl konec. Nikdo nic nevěděl. Až do března se mi to podařilo udržet v tajnosti. V březnu právě přišlo přihláškové období. Přihláška musela být zajištěna přes školu a ke konci přihlašování učitelé oznámili tuto možnost i ostatním studentům. Štěstí se kromě mě z mé školy nikdo nepřihlásil, takže jsem měla velkou výhodu. Na výsledky jsem ale čekala dost dlouho. Bylo to vlastně skoro 2 měsíce. Nikdy nezapomenu na ten pocit, když mi přišel ten e-mail o tom, že mě vzali. Jo, to bylo skvělý, protože jsem věděla, že jo, tak je tam nějaká ta šance, že prostě pojedu. To byla ale jenom jedna část, protože jedna věc je do toho programu dostat a druhá je pak ta horší, hostitelská rodina. Každý student vlastně musí mít hostitelskou rodinu. A tady to funguje tak, že hostitelská rodina si toho daného studenta musí vybrat. Takže pak se třeba 2 až 3 měsíce čeká na tu hostitelskou rodinu. Tohle bych shrnula jedním slovem. Stres. Na konci června jsme měli informační setkání, kde už si pár rodin své studenty na nový školní rok vybralo. A já jsem doufala, že mezi nimi budu i já. Mě si v tu dobu žádná hostitelská rodina nevybrala, ale mě to nevadilo. Viděla jsem, že mám ještě spoustu času a doufala jsem, že si mě nějaká rodina vybere. A já tedy věděla, že času je spoustu. Přišel červenec, měsíc cestování, objevování a nervozita přibývala. Já jsem se tak strašně těšila, že už pojedu na návštěvu, poznám tu rodinu, aspoň nebudu tak nervózní celý ty prázdniny, že prostě budu vědět, kde budu bydlet, kam budu chodit do školy.
A fakt jsem se těšila, že ten stres pak opadne, ale realita byla bohužel jiná. Ani během července se rodina nenašla. Já vím, zní to hodně stresově, jo, tak to prostě bylo. Já jsem fakt už byla z toho zoufalá, protože jsem nevěděla, jestli pojedu, nepojedu, co bude, co nebude. A upřímně do české školy jsem fakt na ten třetíák vůbec nechtělo. Každý den se netrpělivě vyčkávala a koukala se na e-mail, jestli už náhodou nějaká ta dobrá zpráva nepřišla. No a vždycky bez úspěchu. Fakt už to bylo takový pomoc, kdy už to přijde. Už jenom takto čekání na ten e-mail, každý den koukání a sledování, jestli jo nebo ne, nebo co jak. A nebyla jsem z toho nervózní jenom já, ale vlastně celá moje rodina, protože taky nikdo prostě neviděl, co bude. A ten den, který mi odpověděl na všechny moje otázky, přišel. Bylo to za 5 minut 12, ale přišel. A to je hlavní. Měla jsem konečně rodinu, byla jsem opravdu moc šťastná, že to vyšlo všechno. Že to, co jsem si přála, pro co jsem makala, že se mi to povedlo. Byl to fakt neuvěřitelný pocit. Tak si to zkuste představit vlastně sami. Splnil se mi sen a na mě čekal nový život. Život nikde jinde. Shrnula bych to asi takhle. Člověk nikdy neví, co ho v životě čeká a když má člověk příležitost, tak proč to neskusit, že jo? Protože ten život je o těch nových věcech, je o těch možnostech, je o těch nových lidech a to je na tom to krásný. Je to o tom nevzdávat se. Když má člověk sen, vizi, tak prostě jít do toho, makat na sobě, věřit si a je to i fajn, když má prostě člověk kolem sebe ty správní lidi, kteří ho motivují, pomáhají mu a tu radost potom sdílí s nima. Člověk prostě musí vyjít z té komfortní zóny a musí začít být jiný. A já vím, že jsem jiná než ostatní a nevadí mi to. Beru to jako plus a o tom to je taky, ne? Život je o výzvách a ne o tom sedět na zadku a nic nedělat. A to je k dnešnímu videu všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, komentář a po případě i toto video sdílet. A já se zase na vás těším za 14 dní, tentokrát u vlogu.